Čerpáme hodně z izraelského konceptu make-up škol, což je pro nás velký takový vzor. Nejenom teda v Izraeli, ale v Miláně, v Londýně jsou úplně na jiné úrovni než tady v Česku. A snažili jsme se právě proto přinést na český trh trošku větší úroveň. Dneska probíhá fotomake-up kurz, je to kurz pro pokročilé vizážisty. Máme tady skvělou lektorku Christinu Georgievskou a Lukáše Dvořáka, fotografa. V každém tom kurzu vždycky taková jedna teda je lepší než ty ostatní a vlastně už asi tři z nich už jsem dokonce využil několikrát jako pro svou další práci komerční. Vždycky se objeví nějaký nový talent a tím mladí lidé jsou kreativní, mají nějaké vlastní nápady a kdekoliv z toho, že z nich budou se nějaká dobrá zajímavá spolupráce. Dnešní make-up je vůbec jako jednoduchý, je to čistý make-up, jednoduché báze, a ty holky jsou také svěží, mají jednoduché vlasy, také přirozené, celé jednoduché, čisté. Když třeba máte, já nevím, 20 lidí na ten kurz a definitivně si myslím, že pro 4 lidi to je jako velký přínos. Ten, který opravdu se bude chtít věnovat tomu make-upu dál, si myslím, že to jsou neskuteční přínosy kolem figu, kolem produktu. Jen tak ti to nikdo nedá, jen tak ti to nikdo ani neprodá. Náš tým je v oblasti profesionálního make-upu více než 10 let. Pohybujeme se dlouho, takže pro nás bylo jednoduché vlastně zapojit veškerý náš tým a během velmi krátké doby jsme se díky tomu, myslím, že i stali právě lídry v profesionálním make-upu. Mě vždycky zajímaly takové ty videa o make-upu a napadlo mě, jestli tady někde v Česku není taková škola, tak jsem našla make-up institut. V celém kurzu je vlastně obsažený to nejdůležitější make-up a zároveň to otevírá i daleko více možností, no, protože vlastně není zaměřený pouze na určitý make-up, ale učíme se daleko více make-upu. Už to na mě dobře zapůsobilo, celý prostředí a i styl výuky. Náš make-up institut je postaven i na tom, že absolventi ví, jak se mají propagovat jako vizážisté, že má vypadat portfolio, jak si mají stanovit ceny. Všechno to je důležité pro tu samotnou kariéru.